sem, kamerko. Ty vole, teď jsem se o tebe bál. Ty vole, už vím, co to je paragliding. Už vím, co to je adrenalin. Proč se tomu říká adrenalinový sport, vole. Kameru toho, vole, by mi vynadat, že jsem ten úzel nedarovnal, jak mám, vole. Všechno je zdokumentovaný. Ale při jeho tonáži, vole, si myslím, že to nepřetrhne, vole. Že 50G by bylo 50krát znásobit svoji hmotnost, vole. To by pořád nebylo 2500 kg, vole. A uzel, vole, každý z fyziky ví, že uzel snižuje polovinu, vole, takže jako... Já vás spíš, že... to dávám na břicho, vole. Mě blbnete, vole, co mi to kecáte? Kde máte ty vaše provozy, skvělý. Opravdu je ten parák spojený s tou sračkou? Není. To bude dobře na pomátníku, vole. Tam už leží sníh. Uvidí, že opravdu tohle vůbec, tohle, protože ten to umí, tak startuje z takovýhleho prasotvaru. Ale ty, když si to rozložíš, jak chceš, aby si zkontroloval šnůry, tak ti to vždycky takhle sjede dolů. Jo. Kdo nevěří, tak si to tak udělejte a nechtějte, abych vám to tady hodil. Nelízejte nějak blízko kopec. Strašně špatně se tady vymotával. Jsem to taky byl jednou musel podniknout a není to takový. To ani nevylezeš, jak je to hustý. To jsou takový ty kopaný tajky, vole, a nevím co, to není jako klasický les. A poletíš, přeletíš bez problémů. Jo, to se nebojte. Protože když tady na konci neletíš, že nemusíš mít paniku, že se něco děje. Jo. To je pěkný padák, kluci, co? Aby jsme to viděli. Tak počasí na to, že je první den, je parádní, sice se trošku natáhlo, dělá se tady mráček. No a já už jdu povolu na přistání, protože si myslím, to je tamhle ta zelená louka pode mnou. Tamhle, no. Takže paráda. Břiho, ale jo, břiho. Vyvisu start. Today.